Mockrát děkuji za krátké slovo. My děkujeme Aničce Tomanové za to, že nakladatelství Flétna může vydávat knížky a že nás trošku nastartovala před těma třema rokama, co vyšla Chudobka poprvé. A letos tady jsou i některé tituly, které tady nebyly vloni. Dovolím si na ně upozornit. Primiční obrázek je taková malá brožurka, je to taková skoro, řekl bych, literární perlička. Autor Čeněk Mária Tomíško, předválečný kněz, pedagog a spisovatel, vypráví příběh kněze, který měl obrovskou krizi svého povolání, už si myslel, že to zapíchne a že půjde vydělávat velikánské peníze, protože dostal úžasnou nabídku. Nakonec to dopadlo dobře. Další kniha, Děcka valíme do nebe, je životní příběh otce Roberta Majera, minorita z Brna, rodák z Čejče, narodil se 1974 a loni v únoru tragicky zahynul za nevyjasněných okolností v Brně. Možná jste o tom slyšeli. To byl takový týden, kdy ležel v komatu a chodili SMSky, modleme se za něho všichni. Tak jsme se taky modlili a osobně můžu potvrdit, že to už je velikánský přímluvce teďka v nebi. A poslední knížka je sborník k Národnímu eucharistickému kongresu, kde jsou přednášky současných našich teologů, upozorním na jednu od provinciála dominikánů, otce Benedikta Mohelníka, který se dívá na téma Eucharistie z pohledu svatého Tomáše Akvinského. Mockrát děkuji za slovo.